Dobrý den, vítejte zde v Modřanech. Jmenuji se Irena Řáčková a jsem ze společnosti Remax G8 Reality. Hledáte slunný byt 2+KK, dostupný nejen MHD, ale i vlakem? Blízko lesa i vody? Pak se pojďte se mnou podívat. Zaujal vás nabízený byt? Pokud ano, budu se těšit na vaši návštěvu. Do té doby se mějte hezky.